se nedostaneme nějak do vlivu celé té rodiny, tak to nemá smysl. A když jsme se dostali do toho, že jsme vlastně oslovili celou tu rodinu, tak jsme zjistili ty hlavní problémy a když jsme chtěli, aby se teda pracovalo s dětmi, pomáhalo dětem, museli jsme pomoci těm rodičům. Pracujeme s tou rodinou jako celkem v tom smyslu, že dítě je u nás třeba v předškolu, který máme v rámci sociální aktivizační služby a jeden z rodičů u nás pracuje třeba v sezónní práci. Zelená dílna je vlastně naše největší, řekněme, sociální podnikatelská aktivita. My jsme zahájili provoz v zelené dílně v červenci 2005. Patřila tehdy pod ligu a v roce 2009 v září jsme ji osamostatnili do samostatné společnosti s ručením omezeným. Vy je pak budete nosit někam na ples. Na tanečky. No, ale já řeknu, vlášil nám jí to skara. No, ale máte to skvěle, máte pořád mundur původní, super. Ale technické služby jsou vlastně odnož taková pracovní občanského sdružení Liga na úklid travnatých ploch a úklid odpadků, sběru odpadků, zametání listí a vlastně veškeré úklidové práce tady v západní lokalitě a ploch tomu určených jako v součinnosti s městem. A my jsme tady s tím projektem vlastně šli i na město, k nám, tady na městský úřad a přesvědčili jsme je, aby nám vyčlenili ve svém rozpočtu prvních 100 tisíc. A oni se hodně báli, jestli to zvládneme nebo ne. Tehdy pan starosta přiznal po čase, že se na nás chodil dívat tajně. Paní Uřenová, paní ředitelka ligy, mě hodně překvapila svojí aktivitou, až bych řekl agresivitou prosazování některých věcí směrem k městu. No a já jsem nabyl dojmu, že toto je člověk na pravém místě. Z mého ekonomického pohledu, pokud se pracovník zajímá víc o to, jestli ta práce, kterou dělá, jestli mu přinese to, co potřebuje na uspokojení svých základních potřeb, těch základních existenčních, tak to není v pořádku a nikdy mi nebude dobře pracovat. Proto já se musím snažit pro toho člověka zajistit těch peněz víc, aby on opustil tu hranici té základní potřebnosti a aby té práci víc dával. Bylo to asi těžké v těch začátcích prosadit do rozpočtu nějaký úbytek peněz, které jsme měli vyhrazené na úklid města pro velké technické služby. No ale my jsme to udělali tak, že ten úklid nebo ty malé technické služby nám dělají úklid v té lokalitě, kde ty velké technické služby na to nestačily. Oni mě taky nadávají, bijou mě, kradou mi svačiny. Ne, tak je to perfektní parta, že oni mě berou jak normálního člověka. Že dělám, mě berou normálně, ale někteří ne, tady to není tak. Jsem byl asi tady, desetinou, patnáctich firmách a nic. Tak ještě tam chodíme na tu ligu, že jdou pomáhat vychovatelkám s těma dětskama, protože je jich tam hodně a třeba někdo je v tělocvičně, někdo je tam a jedna to tak neuhlídá, že? Těm, kteří by se rozhodli sociálně podnikat, bych určitě doporučila, aby v prvé řadě pořádně zvážili, v jakém oboru chtějí podnikat, jak mají nastavený svůj podnikatelský záměr, jestli mají všechno, co k běžnému podnikání patří. A teprve k tomuto, když budou mít tenhle ten základ, můžou přidávat přidanou hodnotu sociálního podniku a hlásit se k určitým sociálním znakům toho podnikání. Ne úplně, všichni nám pleskají, ale ta většina v tom zastupitelstvu je, kteří naznali, že pokud do toho to nebudeme nějakým způsobem investovat, tak se nám to může v budoucnosti vymstít.
Proto si myslím, že je potřeba tohleto podporovat, zaměstnávání těchto lidí. Myslím si, že je to jeden z nejvhodnějších nápadů vůbec, jak té společnosti pomoct. Nedotovat pouze ty lidi nějakými dávkami, ale taky jim pomoct, aby se zasloužili vůbec na nějakým chodu společnosti, aby měli i nějakou určitou svoji vlastní hodnotu a uspokojovali i tu svoji potřebu toho být potřebným. Se snaží, no. Musí nějak člověk vyžít. Jak bez toho by to nešlo. A krást, to se mi nechce, ani nebudu.